dnešního videa. Tamhle nám jede Mercedes. Tohle to Petrželka. Tak, jedem. Tady. Mami. Jo, tady. Tak. Tady. Tak jo, tam. Tak, jedem Mercedesem. Musíme nastoupit předem. Hej, já nechci. Request stop. Spojte do depa. Petržalka. Tak já ještě jednou se zastavili. Můžeme vyrazit na depo, jedem. Následuje zastávka. The next stop is Dubová. Na znamení. Request stop. Spojte do depa. Petržalka. A to je hezký autobus nahodou, ten Mercedes. Ještě má červený sedačky, to se mi líbí. Červený má. No. Běžný. No. A modrý má pro maminky s dětma. A nebo pro nemoc. A nebo pro důchodce, jak je děda. No. Lubová. A pak předu máš i pro nevědomí koupa. No. To bylo zvečeřat. Nevím. Dubová. Zastávka. The next stop is Hroboňova. Na znamení. Request stop. Spojíte do depa Petržalka. Že? Má kněnky takhle jedle autobus. Hroboňova. Následuje zastávka. The next stop is Sokolská. Na znamení. Request stop. Spojte do depa Petržalka.
ten auto celá jako podlahu koberec. Končím video. Takže se budeme dělat like, podívejte se na všechny naše videa. Čus. Pod stanicou.